Tak, to pak to tady máme. Ty vole, to bude za zkouzlení. Upřímně nikdy jsem tady to nedělal. Takže jsem zdrav. Wow. Ty brďo. Jej, nový mobil. Ještě něco? Ne. Perfekt. Jo, těším ne. Se na vaši další objednávku. Pečkoš. A hryte co, vole, jedem do Brna. V dnešní době jen tak nevidí. Ty pičo, tak tam se chci zastavit. Ty vole, tam zastavuju. Ještě jak z toho vedou ty držící čáry, nebo ty kabely, nebo co to je. Ty pahustě. Čau, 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 čau. Ty vole, mám úplně tu samou helmu jak já, vole. Borec, taky šárku červenou. Spartana. To je hustý. Ty kráso. Mě zajímalo, jak to je přesně vysoké. Čau. Autoškola, ty vole. Ten se culil. Bych nejračil s něma vedle nich a mám na ně. Jen tak ze srandy. Jo, tady si zastavím a tady si udělám fotečku. Yes. Yes, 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 yes. To si píš. To si píš. Protáhnu si prdel. Šišmarja. Tak to je sík. To je hodně dobrý. To se mi líbí. Výlet se daří. Šiš. Takže porychle čur, pauze a fotopauze. Tady u tohoto nádherného stožáru. Tak vyjíždíme zpátky na cestu a po cestě se stavíme ještě u jedné známé, která včera, předevčírem dokončila říčák na A2 na motorku, takže konečně může jezdit na své Hondě CB300R, takže jdeme pogratulovat, dáme jí nějaký menší dáreček. A jak si můžete všimnout, já tady mám taky takový upgrade, samozřejmě. Nevím, jestli to jde vidět, ale je to nádherně holografické. Mně se to strašně líbí, já to žeru. I když udělám ještě jednu lepší verzi, kde to celé bude holografické. Nejenom ty okraje debilní, ale i ten střed. Jestli chcete sami pro sebe, tak se podívejte do popisku videa. Ať si můžete zakrýt váš speedometr, abyste mohli říct policajtům, ne, já jsem jel pade, pane policajt, nebojte. Kde to má krytku? Čau. Takže už jste motorkářka, jo? Gratulace. Čau. Doufám, že s ní budeš jezdit. Co ty, máš stroj, nemáš stroj? Ještě ne? Jak možná, musí být. Víš proč? Protože vám to teďka zajistím. To je pro vás. Teď už musíš, jako teďka z toho, to se nevymluvíš teďka, musíš. Já ani nevím. O, tak ten je ale hodně pěkný. Ty vole, vidím podle době. Tak se majte, opatrně hlavně, postupně zrychlovat. Ať dobře jezdí, ať se dobře jezdí za ní. Ať se daří. Čau, čau. A máme tady dvě torpéda, kteří jedou za sebou a jedou na velký výlet očividně. Ty vole, ti jsou hustí. To musím taky si někdy vzít prostě nějakou herku jedna výlet s tím. Nějakou starší motorku nebo klidně aj 125 moped a prostě drandit s někým na výlet. Co tady asi při seru? Purum, purum, purum. To se nazdar, taky MTNO a sedmička. A motorkář, čau. Tak to nebyl motorkář, to byl škutr, ale nevadí, zamával jsem. Jo,
Ty vole, tak to byl nářez. Leze se tam? Jasně, že lezu. A zdar bazar. Jsem tady novej. Tak mě pustíš určitě, že? Jo jo. Já to zvládl. Už mi tady nádrž bliká Ečko, ty vole. A už mi to napočítalo teďka 29 km, no. Tak já nevím, ty vole. Kolik to zvládne. 29 km blikající Ečko, no. Ty krávo. Dobrý. Trošku jsem se bál, že mi to někde zdechne jako na dálnici. Takže by to mělo být nějakých 13,5 možná, hádám. 11. Už to naplním fakt jakože blbec. Tak to bude takových 12. Já mám hlubokou nádrž. Jo, však já ještě tankuju. Ono mě to tady doplňuje jakoby nahoru, to musí přetest, takže to chvilku trvá. Jo, jo, to určitě, já se pojedu. Ano, určitě. Ano. Jo, to dám na 12 a jedu. Jo, aby kdybych náhodou ujel, jo? Jo, jasné. Aha. Tak. To jsem ani nevěděl, tyjo. Takže 12. Tak to je pohoda. Prosím? Že nemám? Nemáte. Jste mi řekla, že jo, však bych to tam blokoval. Že nemáte odjíždět od stojanu, protože než se to zaplatí, tak je to stejně zablokovaný. Vy jste mě špatně... Aha, tak to se omlouvám, já už to zaplatit. Spěchal tam někdo vlastně. Dobrý den, pětka kartou. Kde máte motorku? Tady na boku. Nemůžete odjíždět od stojanu. Já vím, já jsem paní špatně pochopil. Naslanou. Se poserte, vole. Nejvíc toxic benzínka, co jsem kdy navštívil. Si schválně přehraju ty vole znova, co mi tam ta paní říkala. Protože se mi zdá, že říkala, že mám odjet od stojanu, abych to tady neblokoval. Což ano, samozřejmě nedává vůbec smysl, protože stejně to je zabrané. No to je jedno. Žádný zločin jsem nespáchal. Takže v pohodě. No nic, tady se s vámi rozloučím po tomto hladkém projezdu Olmem. Doufám, že jste si video užili, doufám, že vás pobavilo aspoň. V popisu videa máte odkaz na můj Instagram a na všechno, takže mě sledujte, ať víte, kde jsem, ať mě můžete třeba zastihnout někde a říct mi, že nemůžu stát na benzínce, abych to neblokoval, nebo tak něco. V popisu videa máte dále odkaz na tady tuto nádheru lesknoucí se, zároveň mě tím podpoříte, sobě koupíte nádhernou věc a mě tím to podpoříte. A u dalšího videa. Zatím nazdar. A hlavně víš co? Kola dolů.